Pod 44-ročnou ženou sa prepadla zem na nástupnom ostrovčeku pre električky. Nejde o výmysel, ale o skutočný prípad, ktorý sa stal v roku 1976. Žena vtedy zmizla v brnianskom podzemí. Keďže jej telo nenašli, objavili sa špekulácie, že emigrovala. Prípad v roku 1994 nakoniec za pochybných okolností uzavreli. Ľudia stále tvrdia, že ide o záhadu. Poďte sa pozrieť prečo. 44-letá Marie Bartošová jela tramvají na návštěvu do nemocnice. Když tramvaj přijela, část ostrůvku a sousední silnice se propadla i s 55-letým mužem. Paní Bartošová si toho všimla a běžela muži pomoci. Strhla se pod ní zem a zmizela v podzemních vodách. A přesně v těchto místech nástupního ostrůvku se Marie Bartošové prolomila půda pod nohama. Příčinou propadnutí části vozovky a ostrůvku bylo prasklé vodovodní potrubí. Prasklo teda potrubí, které vymílalo jako boty. Tu zeminu. Po rozsáhlém prohledávání propadlého místa se tělo ženy nepodařilo najít. Vznikla také vyšetřovací verze, podle které Marie Bartošová emigrovala do zahraničí a její tělo v podzemí vůbec není. Nepodařilo se to, protože do toho podzemí, jako v té kanály, tady je to celý podvrtaný. O 18 let později byly u výpusti kanalizace do řeky Svitavy nalezeny kosterní pozůstatky člověka. Případ Marie Bartošové byl znovu otevřen a na základě nepřímých důkazů byly pozůstatky určeny za její. Identifikace založená na zachovalé části kalhot vzbudila stejné pochyby jako lokalita, kde bylo tělo nalezeno. Případ tak ve veřejnosti dodnes budí nedůvěru ve vyšetřování. Z Brna pro televizi Joj, Bedřich Prokop.